No a my se vrhneme na náš další rozhovor, který se bude týkat jednoho velmi zajímavého a pro nás nového sportu. Roller derby. Pro nás nový, pro účastníky asi už možná klasika, uvidíme. Každopádně jsou s námi hráčky Lucie Svobodová, také pan trenér Jiří Máčel a ještě Lucie Čatková. Ahoj holky, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ránko, tak odkud se k nám dostal tenhle sport? Pojďme si ho trošku představit. Tak roller derby pochází ze Spojených států. Holky, co k tomu potřebujete? Vidím tady kolečkové brusle, které nejsou takové ty kolečkové brusle, jako známe my, že je jenom jedna řada, vy máte dvě řady. Že jo? To je hodně staré. Říká se jim trekové. Trekové. Trekový jsem říká proto, protože mají tady len to zařízení, to znamená, ty kolečka se jako zůstanou na zemi a bota se otáčí do stran. Jo? Ten sport je už roku nějakých 1936. Já jsem právě viděl takový černovský film. Je to takový to do kruhu, jak tam jezdí a pak různě. V Americe se jezdí na nakloněný dráze a jako dřív to bylo v podstatě takový jako braný, jako takový wrestling, taková velká show. Jako, že se opravdu ty dámy po sobě šly a opravdu docela úctě. Tak jaká jsou teda pravidla, aby jsme v tom měli úplně jasno? Teďka poslední dobou už to právě není tak. Nejsou žádná pravidla. Už to není tak, že nejsou žádná pravidla. Posledních 10 let se to hodně zaměřuje na to, že to se spíš směřuje, jako by to byl opravdu atletický sport. Takže jsou pravidla, že nesmíte se fackovat, škrtit a pořádně takovýhle. Je to jako opravdu, že teďka už je to o tom, abyste jezdili rychle. Dobře, tak co je úkolem? Jezdí se do kruhu? Do kruhu na hřišti je 10 hráček. Jede se do kruhu a každý to družstvo je 4 jsou obránkyně z každého družstva a mají 2 jummerky. A ty jummerky, takový ty jako jich ESA, vyrazí a musí projet tím 8členným pekem. A první kolo nedostávají vlastně žádný body a další kolo dostanou za každou předjetou hráčku 1 bod. A možno bodičkovat, bránit jako osobně, ale nesmí se žádný lokty, podrážení nohou a podobné věci. Ani tahání za vlasy škrádné, tak vy jste říkali wrestling, tak já jsem si to tam představila. Bývalo. My vidíme teďka vaši jízdu, ale ta je jízda ve městě, to je taková nějaká ukázková asi. To je promo. To je promo. Takže takhle to úplně vypadá samozřejmě, ale vypadá to hezky. Mně přijdou ty outfity takový známý z těch amerických starých filmů. I to k tomu patří? I to k tomu patří, i to je část toho, že většina z nás jezdí v kraťasech s podkolenkama, nad kolenkama, v nějakých obyčejných tílkách. Ono přece jenom taky, jak máme na sobě všechnu tu výzbroj, tak čím méně toho máme na sobě, tím líp se v tom jezdí, takže i to jako kvůli tomu. Takže vy nemáte žádné dresy a... Máme dresy, jakože my jsme pořizovali třeba jenom dresy. Takový zmenšený dresy. Zmenšený dresy, ale máme k tomu kraťasy. A vy jste se poznali totiž, protože přece jenom 10 holek na oválu v hale. No jasně, každý družstvo má svý dresy. Jako prostě je obvyklé, že ty hráčky jsou jako ještě pomalovaný různě, prostě opravdu je to takový show, váleční barvy a jako vlajky, všechno možného. Jako chodí na to docela velký, jako my jsme tady vlastně první oddíl v Čechách. A jediný. Jestli Prague Roller Derby je jediný tým v Čechách? Jediný tým v Čechách. To znamená, s kým hrajete teda? V Německu, ve Vídni, prostě všude jezdí se jako po Evropě tady. Super. No a kdo je jako úplně nejtěžší soupeř? Angličanky, Američanky. Čím to je? Že jsou drsnější? No v Americe jako to je zaprvé tradicí. Jako když teďka byl třeba zápas Amerika, Anglie, tak která Anglie je v Evropě jako špička naprostá, tak dostala těch Američanek asi 370-50. Napadá mě, hrajou to chlapy, když máte mužskýho trenéra? Hrajou to chlapy za poslední rok se ty mužské ligy hodně rozrostly, ale je to pro ně úplně jakoby v začátcích, protože chlapy v tomhle sportu jsou víceméně buď jako trenéři nebo jako rozhodčí, ale poslední dobou hlavně v Americe začíná být hodně ty mužské ligy, že jako ty rozhodčí si řekli, je sice hezký, ale my chceme taky hrát. Takže... Když jezdíte kolem toho oválu pořád dokola, tak jak dlouho to trvá? Celá hraje hodinu a je to rozdělené na 2 půlhodinový, jako po půl hodině máte. A pak v tom jsou 2minutový
dvouminutový džemy. Maximálně 2minutový, to se může lišit. Tak výbavu máte dobrou. Vidím, že helma, chrániče, tohle všechno, ale jsou nějaký úrazy? Stalo se něco? Zatím jenom modřiny, pár škrábanců, nic zásadního. Nikdo si nic nevyrazil. Takového se může přihodit, no, protože Jsme jako, pojištěný. opravdu to jde, To je hlavní. opravdu vlastně je to jako údery jako při hokeji, ale bez chráničů. Je to plně kontaktní sport. Protože no. jako vidíte, že nemá jako žádný náremeníky, nic a padá se. Jako k tomu vybavení ještě patří chránič na zuby, ale to jsme už dneska nevyndavali, protože to není moc slušný ani. No, ale hlavně je to účelné, Máte sebou, holky. jako hezký rozhovor by to třeba byl. Myslím, že máme sebou, ale Do příště. co příště, no. Kdyby to šlo. Super. Tak děkujeme moc za představení tohoto sportu, ať se daří. Sport, kterému se říká roller derby. Jestli jste o tom ještě neslyšeli, tak my vám teď představíme, o co se přesně jedná. No, už možná podle názvu brusle, hezké oblečení, holky, takže pro pány pěkná podívaná. A tenhle sport nám představí Lucie Svobodová, Lucie Čatková a Jirka Máčel jako trenér. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak my vidíme, jak vám to sluší. Napadá mě otázka, jestli chodí na vás spíš chlapy nebo dámy se podívat jako diváci. No, to zjistíme teprve, že první zápas veřejný nás čeká. Zatím hrajete tak sami jako pro sebe. Zatím jsme hráli spíš tak jako sami pro sebe a první zápas bude za 2 týdny, 2. března. 2. března na Slávii. A tréninky nemáte otevřené? Že byste si zvali kamarády, kamarádky? Ne, to nemáme. Můžou lidi, co mají zájem, tak se klidně můžou nám napsat a domluvit se, že by se přišli podívat, ale jinak pro veřejnost nejsou otevřený zatím. Jirko, jak vás napadlo tento sport trénovat? Jak jste se k tomu dostal? No, Je to spíš dámský sport? Jasně, no, to bylo tak, že to začala hrát moje dcera. Aha. A já jsem přišel do tělocvičny, kde byly prostě děvčata, který šmajdali na bruslích naprosto šíleně. A za rok jsme to dali dohromady, protože prostě holky bruslejí, otáčí, skáčou, všechno možného. A je výhodou, když umíme bruslit na těch klasických sportovních bruslích, kde je jenom jedna řada? Moc ne, protože tam prostě není ta přirozená rovnováha. Je to zase jinak. Oni potom můžou zakopávat o ty stopy, které máme tady, o kterých se prostě v tom zápase jako běhá a tak jako prostě tím prochází tím davem, jo, těch lidí, co tam je. Takže jako je to trošku jiný to bruslení. Jak jste se vy dostali, holky, k tomuto sportu? Já jsem se k tomu dostala, že jsem se zeptala na Twitteru, jestli nikdo neví o nějakým roller derby týmu a bylo mi doporučeno, že? Takže ty jsi to načetla ze zahraničí, nebo já se jsem ti líbily chtěla filmy? dělat roller derby Jo, a tak. hrozně dlouho jsem, proč tady nikdy nic není a jednou prostě začala jsem to googlovala, jestli jsem něco nenašlo a jednou jsem měla štěstí a řekla mi, že Takže ty jsi měla Je. dobře na bruslích a říkala si, že... Ne, já jsem neměla vůbec na bruslích. To by se prostě líbil tenhle sport. jo. Aha, a ty? Já jsem viděla ten film Vyfič, který je jasně o tomhle sportu a asi pár let na to jsem se dočetla v časopise, že existuje tým v Praze a říkala jsem si, paráda, tak se na to jdu podívat a jsem tady od října a baví mě to. My už jsme v prvním rozhovoru zjistili, o čem to přesně je, ale pokud diváci přišli až teď k obrazovkám, tak pojďme si říct pravidla, jak to vůbec vypadá, co děláte, co je vaším úkolem. Je to prostě ovál v tělocvičně, kde se pohybuje 10 hráček. 2 jsou takový, který procházejí vlastně davem těch 4 a 4 soupeřící, to znamená 2 družstva proti sobě, 4 brání červený, 4 brání zelený a každá má svoje takový jako ESO, který prochází tím pekem nebo tím prostě balíkem těch holek. A tím získává A tím body. za každou předjetou má bod. Vy jste ESA holky? Já doufám, že jednoho dne budu. Já doufám, že budu dobrá blokerka spíš, jako ta, co brání. Aha, aha. No, ty chrániče máte asi z toho důvodu, abyste se nepotloukli. Je to hodně kontaktní sport? Je to plně kontaktní sport a holky se musí připravit, že budou mít pár modřiné, že občas budou muset říct, že nejsou obětí domácího násilí. Pane trenére, jsou holky drsný? Jsou. Jako z začátku jsem s tím měl docela i problém, jako že jsem si říkal, že jako je divný, aby se ženský takhle řezali. Aha. A teď už jsem se s tím nějak smířil a už je to v pohodě. Jako. A ono to nevypadá ani špatně, že? Vypadá to dobře, no. Ale oni z toho vždycky mají takový, jak ty endorfíny jim začnou jako proudit v krvi, tak jako jdou domů a mají ty vytřeštěný oči a jako, jo, to bylo bezvadný, to jsme si to zase nandali, jako jo. No a když teď máte jeden tým, tak musíte hrát taky proti sobě, takže nejsou tam potom rozepře v šatně. Vůbec. Vůbec.
právě naopak možná lepší pro ten tým, že vidíte, jak kdo hraje, když nehrajete spolu. Oni jsou rozepřáni, když se hraje proti cizím týmům, protože jako, to je taková komunita, která spolu strašně drží. Opravdu po celé Evropě, protože jako někdo se třeba dozvěděl ve Francii hnedka v začátcích, že jsme tady začali. A za týden za náma přijela holka autobusem z Francie s kufříkem a holky, čau, já tady s váma ukážu, jak se to dělá. Za další týden přijela holka z Anglie, jo, pomáhají nám holky z Německa, z Vídně, všechno. Prostě neuvěřitelně to spolu drží dohromady a všichni si hrozně fandějí. Jezdíme na společný tréninky právě do Drážďan, do Vídně a podobně. A říkáte si třeba chyby, jako tady tohle dělá špatně, To udělej to hrozně jinak. pomáhá. Jasně, oni nám dokonce ukazují, protože jsme byli neználkové, jako všechno to máme nakoukaný z různých videí, takže jako oni nám říkají, jako, jak bychom měli trénovat, že jako fyzickou stránku věci známe, ale jako různé strategie a tak, protože to je docela sport, který je o strategiích, takže oni nám říkají, co bychom měli dělat a jako ukazují nám cestu. Kudy na to. Že jako oni mají třeba 5 let náskok, my máme rok teprve za sebou a je to málo, že? Teď vás čeká první zápas, tak hodně štěstí a potom se chystá i nějaké třeba mistrovství České republiky, Světa. mistrovství, Evropy. nebo Evropy. V roce 2020 Jo. že by to mohlo být na olympiádě. No a Ne. 2014 by potenciálně mělo být mistrovství světa, tak doufáme, že bychom tam mohli. Tak hodně zdaru. Držíme palce, jenom ještě chráníš na zuby, je potřeba si taky dát. Nosíte ho poctivě, holky? Musíme, no. Máte krásný zuby, tak asi zatím jo. Chtěli bychom ještě pozvat jako nějaký další hráčky potenciální. My jsme byli rádi, kdyby se k nám někdo přidal, protože hráček je furt ještě málo, že ten klub je prostě furt otevřený pro hráčky hokeje, rugby, všechno možného. Nebo kdokoliv, kdo přijde, naučíme je bruslit úplný neználky. Nikdy není pozdě A o to jsou 18 plus, prosím, protože nesmí se to hrát jako mladší 18 let, kvůli tomu, že to je plně kontaktní a občas to bývá nebezpečný. A váš tým se jmenuje? Prague Roller Derby. Tak jo. Držíme palce, ať se to povede. Užijte si to, hezký zápasy a někdy příště třeba na té olympiádě se uvidíme.